A my jsme věděli, že nás tady na tom uším hřišti čeká velmi silný soupeř a na to jsme se snažili připravit. Myslím si, že vstup do utkání jsme měli poměrně dobrý. Vytvořili jsme si několik příležitostí. Až z několikátý té příležitosti se nám podařilo vstřelit první branku. Bohužel jsme tu první třetinu nedohráli vítězně, udělali jsme zbytečnou chybu, za kterou nás domácí potrestali. I do druhé třetiny si myslím, že jsme vstoupili poměrně dobře aktivně, a byť jsme si vytvořili poměrně hodně šancí ve druhé třetině, tak jsme ji prohráli 3-0 a tam jsme ztratili celý utkání. Ve třetí třetině už nás domácí do žádných velkých šancí moc nepouštěli, podařilo se nám střelit ještě kontaktní branku, ale už to utkání bylo pryč a přišli jsme oni ve druhé třetině. Myslím si, že dneska domácí byli bojovnější než my, byli rozhodně efektivnější než my a my se musíme trošičku vrátit k tomu jednoduššímu hokeji a k větší bojovnosti, aby jsme mohli bodovat další utkání. Tak já si myslím, že v první třetině jsme si vytvořili i tlak, ale tam jsme zbytečně pouštěli Tvarský do přečíslení a jenom díky Denisovi, který nás tam podržel, tak ta třetina skončila tak, jak skončila. A myslím, že ve druhé třetině jsme to zlepšili, tam měli Vary šance v přesilovkách, ale jinak si myslím, že jsme byli lepší a tu třetinu jsme vyhráli. V poslední třetině jsme to chtěli kontrolovat, ale znova jsme tam dělali několik chyb a myslím, že zkušenější tým by si to pohlídal líp než mě.